Já vám děkuju za to, že jste si pustili tohle video a vítám vás u speciální cesty, která je jako dárek pro jednoho člověka. Teď momentálně se nacházím na zastávce Jana Masaryka v Praze na Vinohradech a jak můžete vidět, sněží, což není vůbec super a vůbec to nebylo v plánu. No, já jsem to neměl v plánu, protože jsem se nepodíval, jaký bude počasí, je moje chyba. Tak za chvilku by mi tady měla přijet tramvaj, která mě doveze na IPAD, tam přesednu na metro, jedu do Holešovic a z Holešovic už potom vlakem do místa určení, který vám neřeknu, protože je to překvapení. Uvidíme se tím pádem až tam. Tak jo, takže IP Pavlova, jakože fakt davy lidi. No a teďkom směr Letňany, akorát že pouze do Holešovic na nádraží a tam už přesedám na vlak, takže jakože všechno zábava. A takhle po ránu, přeplněný Praze. Fakt že jo, asi jsem měl jet ty 4 hodiny, to mohlo být trošku prázdnější, co už, když se člověku nechce vstávat. Tak to pak dopadá takhle, že se protlačuje mezi davama lidí. Tak, vzhůru do Holešovic. Pro vás všechny, co nejste zdejší a málo tady cestujete, tak pamatujte držet se tady na téhle straně, protože tady se chodí a chodí se rychle. A když se tam nebudete držet, tak vás někdo sejme. Jo? A přesně takhle se vám podaří, že když se proberete tím davem lidí, tak prostě máte smůlu, dveře se zavřou a metro se rozjede, no a vy co? No čekáte na další. Je to tak půl minuty, co odjel jeden vlak. Lidí a už je tady druhý, takže no ano, asi jo, asi v té ranní špičce je ten interval trošku kratší, než když takhle jezdím večer, což je pozitivní, takže z toho mám docela radost, že nemusím tak dlouho čekat. Tak doufám, že jsem na správném místě a vzhůru do Holešovic. Takže změna plánu, nakonec jsem na hlavním nádraží, protože jsem si říkal přece, když ten vlak jede přes Holešovice, kde začíná? Ano, začíná na Hlaváku. Takže jsem si říkal, proč bych měl jet až do Holešovic, když můžu jet na hlavní nádraží. No a tam nasednout hned v první stanici. No a když jsem se podíval, že mám 11 minut na to, abych stihl vylít z metra a dojít na vlak, tak jsem si říkal, že jo, že to bohatě stačí a nepotřebuji 14 minut, jako bych měl v Holešovici. Takže teď jenom najít správný nástupiště, správný vlak a v klidu nasednout. Tak jdeme na vlak. Tak a tady už jsem na 6. nástupišti. Tady nade mnou už je nachystaný rychlík 614 směrem do Chebu. Je tady takový krásný, šikmý příchod vlaku. Takže tady nejsou jezdící schody, jako u některých nástupů. Tak jo, takže vlak je tady. A bohužel opět jsem zjistil, že tam nejsou klasické stolečky, ale jenom takový ty malý, kde prostě notebook si nepoložíte, takže to není fakt zrovna super. A co se obhává mnohem víc, že tam asi nebude Wi-Fi. Takže zase 2 hodiny cesty bez signálu, což by mě opravdu, ale opravdu nepotěšilo. Takže vzhůru dovnitř, jdeme najít svoje sedadlo a bohužel právě asi zjišťuju, že to tak je, že prostě Wi-Fi není. Takže zatím čau. Tak jo, takže můžete vidět, opouštíme Prahu a jedeme RX 614 Ohře
No a bohužel se potvrdilo to, co jsem si myslel. Prostě tady není Wi-Fi, takže jako dobrý. Takže 2 hodiny na cestě bez Wi-Fi. No tak co, aspoň si člověk odpočíne od internetu. Podle toho hluku asi slyšíte vlak, ale dívejte na to, jo? Tyhle ty dveře, tahle ta polička tady za mnou, obložení krásný, jo? Ručník čistý, jo? Prostě fakt je to, nevím, já jako musím říct, že tohle je asi nejhezčí záchod, co jsem zatím viděl u Českých drah, opravdu krásně čisto, všechno umytý, já jsem si říkal, tohle musím se s váma podělit, jo? Dívejte, i to zrcadlo prostě fakt vypadá docela jako čistě, no? Takže voda, krásně funkční, dávkovač, to tady nebudu kydat, jo? Ale fakt jako velice mile mě České dráhy překvapily, jo? Dokonce tady jsem z druhé strany viděl cedulku, jo? Jak se to čistí, než ten vlak vyjížděl, byl čištěný, fakt super. České dráhy máte za jedna. Tohle mě velice příjemně překvapilo. Takže lidi, nečekaně, a pro někoho, kdo to nevíte, tak když přijedete do Ústí nad Labem, tak my jsme přijeli takhle. A teď jdeme obráceně, takže je to něco jako když například přijedete do Přerova a tam se prostě vlak otočí a jede opačným směrem, takže tady jako super. Jo, takže v Ústí nad Labem se to otáčí a jde to zpátky, jo, takže bacha na to, kdo byste chtěli jet nějakou další trasu z Ústí potom někam ještě daleko, tak asi a dělalo by vám špatně sedět jakoby zpátky, zády, po směru, tak možná by bylo lepší si místenku udělat do Ústí a potom druhou místenku z Ústí, jestli to jde. Já vám děkuju, že jste si pustili tohle video a vítám vás u speciálního dílu. Vítejte v nemocnici na kraji města. A tenhle ten díl je speciálně věnován jedné, řekněme, ne úplně obyčejné ženě, která by se chtěla podívat na jedno konkrétní místo. A protože nemůže, tak jsem se rozhodl, že ji alespoň natočím. A tady můžete vidět porodní sál. Tohle je pro tebe. Tady. Tady to všechno tehdy začalo. Tady začala ta cesta, která po pouhém měsíci nabrala směr na východ a na Moravu a z nemocnice na kraji města se dostala až na druhý kraj měst republiky, až do Beskyd. A bohužel je to tak, že je to tady příliš daleko. Je to přes 500 kilometrů, takže se vám omlouvám, diváci, že tohle není přímo pro vás, protože dotyčná osoba nemá možnost přijet nějakých 500 kilometrů daleko, podívat se na svoje rodiště, na město, kde se narodila. Protože ono je to nějakých x hodin cesty a potom zase zpátky dohromady asi 15 hodin cesty, což opravdu je reálné za jednu otočku. Takže jsem se rozhodl, že natočím tohleto speciální video tím narozeninám a samozřejmě ti k tomu přidám ještě nějaký další videa, nejenom tady z nemocnice, ale celkově z mostu. Projdeme se, mrkneme se tady zajímavého, takže vzhůru, ne pod most, ale do mostu. Tak zatím. Tak právě jsem vystoupil, vlak se rozjíždí, skromné zpoždění pouhou čtvrt hodinu a za mnou už můžete vidět stanice Most. Takže jsme v mostu, nikoli pod mostem a jdeme dál, jdeme se podívat, co se tady dá najít, mrkneme se tady na skok a uvidíme. Tak lidi, vyšel jsem tady z podchodu a tohle vidím zatím poprvé, jakože jezdím hodně,
Přichází se ne nikam do budovy, ale přichází se na první nástupiště a za mnou je teprve vchod do budovy. Takže podchod vede na nástupiště, vejdete do budovy a pak ještě schodama nahoru. Což opravdu jsem ještě neviděl, ale tak všechno je jednou poprvé. Tak se jdem podívat, jak to tady vypadá. Jakože vcelku dobré. Tak. No, pěkný. Docela pěkný, velký, prostorný, takže teď už jediný úkol najít autobus a vyrazit směrem do města. No a samozřejmě autobus je hned za rohem, jak už se dneska stává zvykem u většiny nádraží vlakových, tak vlastně tady už stojí autobusy, což už je takovým běžným standardem. Takže vzhůru na to, akorát ten sníh se mi fakt nelíbí. Doufám, že mě zase nezamrzne mobil. Tak jdem vyrazit. Jeho brácha dělá umět. Co všechno člověk nevidí v nemocnici? Tak, jak můžete vidět, první náměstí, což je zastávka, kterou jsem vystoupil po té, co jsem vyrazil z nemocnice Most, kde teda mě opravdu nenadchly toalety a jdu teďkom dovnitř s tím, že tady máme cedulku, že se nesmí natáčet, takže holt vevnitř natáčet nebudu. Tak, když jsem přišel do Central Most, tak jsem byl ze začátku ne úplně zrovna mile překvapen, že záchod stojí 5 korun. Na druhou stranu, když jsem pak přišel, lidi, tohle se může rovnat klidně ruzinskému letišti. Vonavý, čistý, hudba velice příjemná, decentní, neuřvaná, osvětlení super. Paní byla velmi milá, příjemná, jo, poděkovala. Prostě fakt výborný, takže myslím, že nějak Clean Mary se jmenuje ta firma. Měla by být z Karlových Varů, která se tam o to stará, opravdu všechna čest. Když to srovnám například s toaletama na Andělu v Praze, tak to se prostě nedá srovnávat. Tam je to úplně jiný level a řekl bych skoro hruza. A teď v tuhle chvíli vyrážím na tramvajovou zastávku, kde bych měl nasednout do tramvaje číslo, myslím si, že to je 4, která mě odveze do úplně jiného města, a to do Litvínova, protože mezi Mostem a Litvínovem jezdí meziměstská tramvaj, což, jestli se nepletu, je pouze mezi Libercí a Jabloncem. A jinak nevím, že by ještě někde byl jakoby meziměstská tramvajová doprava. Takže hurá za 4 minuty, jak můžete vidět, jo, a fakt se mi líbí prostě, jo, velká zastávka v centru, jo, a zase odpočítávání, tak jak to máme v Olomouci, jak jsem to viděl na pár zastávkách v Brně, nechápu, že prostě v Praze na mnoha a mnoha zastávkách, včetně třeba IP Pavlovy, což je jeden z největších uzlů, tak prostě v Praze na IPáku nemáte jako odpočet, jo, nevidíte, za jak dlouho přijede tramvaj, nevím, prostě nechápu to, že takovýhle menší město. A další vychytávka, hele, tohle je další vychytávka, ještě vám ukážu, což jsem viděl jenom zatím
v Praze na jedné křižovatce. Jo, prostě odpočítává vám to, kolik zbývá ještě čas, než vám skončí zelená. To se mi fakt líbí, viděl jsem to zatím jenom na jedné jediné křižovatce v Praze. Určitě to není jediná, jo? Bude jich mnohem víc, těch křižovatek v Praze. Jo? A zase vám to odpočítává čas, než skončí červená. Fakt to je dobrý. Hele, jako most dobrý, fakt dobrý. Takže jdeme na čtverku. Já uvidím, možná natočím celou tu trasu ze zadku tramvaje, jakože pohled. Takže to bude nějaká taková 20-minutová hrůza, jako byla, když jsem měl několikátou tu jízdu na Nový rok. Ale nebudu vás tím trápit, abych to dával do tohohle videa, dám to do samostatného videa, kde bude samostatná trasa mezi mostem a Litvínovem. Tak, a za 2 minuty je to tady. Tak se mějme. Pojďme se podívat, mějte, a pojďme se podívat dál. Tady za mnou můžete vidět Litvínovský nádraží, na který se dostanete, když pojedete tramvají z mostu do Litvínova. A nedělejte tu samou blbost jako já, nevystupujte tady, nemyslete si, že tady něco je, tady fakt nic moc není, kromě restaurace. Takže pokud vystoupíte, tak se dejte doprava podél kolejí směrem do centra, anebo mnohem rozumnější vystoupit až další zastávku Litvínov obchodní dům, kam já teď momentálně mířím. Tak, když vystoupíte na zastávce obchodní dům, tak tady vzadu je výborná cukrárna. Když přejdete přes cestu, můžete tam vidět jednu drogerii, to konkrétně Tetu, další drogerii, tady Rossmann, je tady nějaký bioprodejna se zdravýma věcma. Co je ještě taky praktické, tak je přímo tady prodejna foto, takže tam si můžete například nechat vydělat fotky. Tam si můžete například nechat udělat fotky, nebo sehnat věci třeba na foťák, baterie různý, já nevím co všechno. Je tady sportsbar, takže taky docela blízko. Nevidím tady žádnou restauraci, hodí se ještě prakticky vědět, že tady je i lékárna. No, takže myslím si, že v dosahu možností tady je kde co. Ještě tam vidím nějakou zastavárnu a vedle toho velkoplošný tisk, co asi nebude klasický. Je tady i hodinářství, jo, takže když vám selžou hodinky, taky není problém. No a jdeme se podívat dál, jestli tady je nějaká restaurace nebo něco jinak. Sorry, že je to takový kratičký, že je to takhle sekaný. Jo, prostě tomu mobilu fakt ten sníh nedělá dobře, takže se to občas sekne. Tak, co tady máme dál? Hele, květinářství. Jo? Takže až přijedete do Litvínova a budete někomu chtít koupit nějaké květiny nebo porcelán a podobně, tak můžete přijít sem. Jo, a tady mu můžete nebo jí koupit květinky. A uvidíme, co ještě se najde dál. Tak, tady odsud přicházíme od zastávky obchodní dům. A když tady vyjdete tyhle ty schody, což je kousíček, tak se dostanete na místo, které je takové docela praktické, může se hodit. A to je tady dům potravin. Nahoře je jídelna, opravdu velice útulný, příjemný místo. Dobře tam vařej, jinak tady je takový nějaký smíšený zboží. Předpokládám, že provozovatel bude možná a tak dále. Každopádně tady si můžete nakoupit všelijaký drobnosti, pokud přijedete zase přes půlku republiky, celou republiku, zjistíte, že vám chybí, já nevím, nějaká blbůstka, tak prostě přijdete sem, tady si to můžete nakoupit. Jo, a já teď budu pokračovat dál směrem nahoru podél kolejí. A chtěl bych dojít až ke stadionu a tam se potom otočit a si sednout zpátky na tramvaj, zavést na nádraží a vlakem zpátky do mostu a potom uvidíme, co bude dál. Tak lidi, tady jak stojí ti lidi, tak tam je zastávka zimní stadion. Co teda jako opravdu nepochopím, Litvínov, velký hokejový klub, a prostě tady nikde není jediná cedule směr zimní stadion.
Takže pánové mi řekli, že mám jít vlastně tady nahoru a první odbočku odbočí doleva, takže jdu tam a třeba něco najdu. Každopádně opravdu, pánové, měli byste se nad sebou zamyslet, protože takovejhle klub, aby neměl značení pro fanoušky, to je opravdu velká, velká ostuda. To takhle by nemělo být. Tak, kdybyste si mysleli, že první odbočka vlevo je myšleno tohle, kde vidíte krásnou žlutou halu, když přijdete kousek k ní, dokonce tam vidíte logo HC Litvinov, řeknete si super, jsem na správném místě. Ne, nejste na správném místě, přijdete pouze k tréninkové hale, kde se nedozvíte nic, maximálně to, že vám řeknou, že tam nemáte co dělat a pošlou vás zpátky na hlavní cestu a vyjdete znovu dál do kopce, abyste přišli k vchodu na stadion, který je tady za těma barákama. Takže jdu pokračovat v cestě dál. Tak lidi, tady vzadu je zastávka, od které jsem přišel a až tady můžete vidět ceduli stadion. Jo, takže opravdu je to pěkný kus bez nějakého značení. Hlavně mi tam chybí, že přímo na té křižovatce není nějaká šipka, která by vás navedla, že máte jít tady tudy pořád do kopce a že když dojdete na první odbočku, tak uvidíte žlutou halu a na ní logo HC Litvinov a to vás zmate, takže si myslíte, že tréninková hala je hlavní halou. Jo? Každopádně tady tahle ta malá šípečka stadion je jediný značení, co tady je. A když prostě dojdete sem, tak jako opravdu to nepochopíte lidi, ale tady já bych čekal třeba na tomhle baráku, kde je vinní zahrady, obrovská reklama, takže například na tomhle tom baráku bude mít HC Litvinov svoje logo nebo něco. Jo, každopádně, až dojdete někam tady do půlky cesty, chodníku a podíváte se doleva, tak teprve vidíte zimní stadion Ivana Hlinky. Jo, prostě jako cedule žádná. Pokud se nekoukáte vedle sebe, máte smůlu, prostě jdete dál. Takže považoval bych to za opravdu, opravdu velikou chybičku, kterou bych zdejším šéfům vytknul. Tady vidíme rovnou autobus, za náma stojí. Tak jo, takže jsme tady. Tak jo lidi, takže zdravím ze zimního stadionu Ivana Hlinky z Litvinova. Dovnitř nejdu, protože se tam natáčet nesmí. Ale pozitivně jedna věc, pochvala, na rozdíl od třinecké Werk Areny, tak tady mě nikdo nevyhodil z parkoviště, nikdo na mě nevlítnul, že se tady nesmí natáčet a podobné věci. Což jako budíš, jo, když chce někdo tady pozdravit ze stadionu, jo, hodit pozdrav, ahojte lidi, tak je to dobrý. Jo, to mě opravdu velice, velice vadilo v Třinci, že jsme tam jenom vzali foťák a chtěli se vyfotit a už na nás vlítli, takže v tomhle tom plus. Každopádně, co se týče značení cesty, velký, obrovský minus. A já teď se vracím zpátky na tramvaj, zpátky do Mostu a potom zpátky do Prahy, abych to vůbec stihl ještě dnes do té Prahy dorazit. Tak se mějte a zatím ahoj. A protože před chvílí jsme byli u zimního stadionu v Litvínově, tak teď se nacházíme tady za rohem, za tím podchodem je zastávka zimní stadion, ale Most. A teď jdeme tady nahoru a měli bychom se dostat k zimnímu stadionu Most. Takže snad se to podaří. Tak, nechali jsme za sebou silnici a železnici. Teď přecházím přes říčku Bílinu. A tady můžete vidět Špičák, což je pěkně velký a jak vidíme taky ostrý kopec, pěkně špičatý.
No a kdyby nebyla mlha, tak tady někde v dáli by byl vidět Měvín i s hradem. No bohužel, můžeme si to trošku nazumovat, ale jako vidíme, že je mlha, takže prostě nevidíme nic. Fakt lidi, sorry, já jsem si to nevybral. No a jsme na druhé straně, za kolejema. Za chvíli budeme u cestujícího kostela a za ním bude další cíl Mostecké jezero, které vzniklo díky těžbě. A to jsem ukazoval pánům, že nesvítí ti, co tam jeli v té škodovce. No a potom už asi zpátky na nádraží a podívat se v okolí nádraží, co je tam zajímavého. A pak hurá, směr Praha zpátky. Tak, zatím. Jdeme tam. Tak, to, co vidíte lidi, je věž a slavný kostel v Mostu, který se posouval téměř o 1 kilometr z důvodu těžby. A my se teď jdeme podívat dokola, celý obejít, ukážu vám ho celý dokola, protože tady nejsou žádné věci, které by mohly bránit nějak autorským právům, kde by mohl si někdo nárokovat to, že jsem ho natáčel. Jinak sněží, takže ta kvalita je jaká je. Může se stát, že každou chvíli mi to vypadne, protože displej mám úplně mokrej. A pokud tam bude nějaký kontakt na tlačítku power, tak se to vypne, ale prostě tento unikát jsem si řekl, že musím natočit. Nevím, je možné, že existuje ještě nějaký jiný cestující kostel, který byl posouván takhle, ale tenhle ten je u nás v České republice, konkrétně ve městě Most. Není to daleko od nádraží, takže stojí za to si sem zajet na zastávku Zimní stadion a potom to dojít podle trasy, kterou jsem vám ukazoval. Pozor na tenhle výmol, když bude sněžit, abyste ho viděli. Tady už je nějaký zaplocení, něco tam je. Každopádně, když se podíváme, jsou tam také ty sochy. No, to jsou soší, tam je také na těch zdech, ale bohužel není vidět kvůli tomu plotu. Komu plot patří, netuším. Vypadá to, že se podaří a že se to nesekne, což je opravdu malý, no, možná i velký zázrak, protože ten mobil už se mi několikrát seknul, několik videí nebylo vidět, několik videí se mi i ztratilo, ale tohle vypadá, že přežije. Mám z toho radost, protože já bydlím na druhém konci republiky a semka se jen tak dennodenně nedostanu. Co mě mrzí, že jsem vám nenatočil například ten kostel v Gutech předtím, než zhořel, ale už se tam staví novej, takže tady se ještě můžeme někde podívat. Nevím kde, ale někde tady byla cedulka přímo o tom stěhování, už ji vidím. Jdeme se podívat. Tak. A poté, co si přečteme detaily, tak to zakončíme a půjdeme se podívat tamhle k Mosteckému jezeru, kde kdysi stával ten kostel a nyní je jenom hromada a hromada vody. Takže tady si můžete počíst. Je to čitelné. Je 841 metrů. To bylo posunuto v roce 1975 a od roku 1988 je znovu otevřen pro veřejnost.
Tady máte ještě provozní dobu. A jdeme směr jezero. Cestující most a cestující kostel mostu. A pokud vidíte tady ten první hrbolek, ten první horizont, a řeknete si, tady už mám jezero. Houby. Žádný jezero. Jenom další horizont. A je to logicky, protože ten kostel byl kilometr daleko. A v tomhletom počasí si myslím, že ten kilometr bude znamenat, že my ten kostel vůbec neuvidíme na místě jezera. A už vůbec ne díky těmhle těm stromům, které už ho zastínili, takže stále vpřed. Lidi, hele, musím se s váma o něco podělit. Nejenom, že jdu tady někde touhle cestou směrem k Mosteckému jezeru, ale našel jsem první kešku ve svém životě, aniž bych ji hledal, úplně náhodně, prostě si tak hledu a tamhle někde v tom lese na mě kouká, podíval jsem se, zapsal jsem se tam, napsal jsem obyčejný muž, youtuber, cestovatel, náhodný objev a lidi, tomu neuvěříte, ale tenhle horizont je za mnou a vidíte tady jakože nějaký jezero? Ne? Nevidíte, že ne? Já taky ne. Takže tam v dáli teprve nejspíš to jezero bude. Wow. No nic. Jdeme dál. Když už si říkáte, že už se blížíte, tak někde tam hodně daleko je kostel. Tady se člověk sejde furt dolů a dolů a teď najednou přijde sem a tady je to celý rozježděný, rozbagrovaný, klouže to šíleně, neskutečně, jo, přestože je zmrzlá zem, tak je tady hrozně kluský, nevím, co to je za materiál. Každopádně, lidi, bacha, až sem půjdete, dávejte bacha na to, kam šlapete, co děláte, ať sebou někde neříznete a nemáte nějaký úraz, jo? A jdeme dál. A opatrně. Hodně opatrně, klouže to fest. Tak jo, tamhle někde vzadu, a vy to asi nemůžete vidět pořádně, jo, jak jsou ty stromy, které prostě přes tohle počasí a mlhu nevidíte, tady někde, tak tam je kostel, od kterého jsem přišel, došel jsem až semka, a tady je za mnou Mostecké jezero, které vzniklo těžením. A tady si můžeme o tom něco přečíst. Hop. Já to přepnu na přední kameru, ať si to můžete přečíst v klidu. Tak, můžete se podívat. Snad na podruhé telefon. Neumře poprvé. Nastala situace, že se mi sekl. Tak uvidíme, co na podruhé. Jinak teď už jedu na powerbanku, protože opravdu tomu nedělá dobře zima a sníh. To, co tady občas prolítne, tak to jsou vločky. Tady už jsou jenom obrázky s nějakýma popiskama.
A tady je poslední množství textu. No a tady můžeme vidět, že je tady dobývací prostor, že tam nemáme co dělat, takže já opravdu nějak extra blízko nepůjdu. Kousek se přiblížím, ale fakt jenom kousek. Za prvý telefon má problém a za druhý já nechci dělat sobě problémy, takže tady už je to trošku líp vidět. Tak, výborně. Zkusíme nazumovat. Jo, jako v tomhle počasí prostě houby vidět, já to chápu lidi, jo. Jako sněží, je mlha, je zima, co byste chtěli. S definitivní platností se loučím od Mosteckého jezera, mířím směr vlakové nádraží Most, případně do centra a prostě jdu tak zatím. Tak jo, je to tady 530. jízda. Opět po hře, tentokrát obrácený směr z Mostu do Prahy. Mezi Mostem a Litvinovem jsem to dal tramvají tam a zpátky. No a teď už tady můžete vidět, nemůžete vidět, protože se to leskne. Jak opouštíme stanici Most a za nevím jak dlouho, asi plus minus 2 hodiny, nebo možná tak nějak budeme přistávat v Praze. Takže já to jdu sestříhat, protože tady je zásuvka. No, to je to, co jsem tady chválil. Jo, prostě 4 sedačky, 4 zásuvky. To je asi jediná věc, za kterou se dá pochválit tenhle ten vlak. Jo, a ještě potom ty krásně moderně, pěkně udělané záchody s tapetama. Fakt pěkný. No a až dorazím do Prahy, tak počítám, že bude něco kolem 9. Takže to pojede přes 2 hodiny. No a než dorazím na Pankrác a na návštěvu někomu, koho přespím, a než to hodím na internet, tak určitě bude tak, no, po 9. hodině. Tak jo, takže po 9. hodině na síti. Čau. Tak lidi, a abych jenom nekritizoval, tak ještě další pochvala. Mrkněte. Prostě to osvětlení, to je super. Jo, když se podívám na ty vagony, co jezdí mezi Ostravou a Prahou, jo, tak tam je to fakt přesvícený. Volí u člověka z toho oči. Tady je 6:30 večer. A fakt prostě takový jako klidný mírný osvětlení s tím, že takhle, no, si člověk může rozsvítit přímo sám nad svým stolečkem, když opravdu chce světlo, jo, což je super. Když se tam podíváte dozadu, tak vidíte, že nějaký světla tam jsou rozsvícený, ale prostě neoslňuje to celý ten vagon, takže to fakt jako musím dát taky další velkou pochvalu. Jo, takže zásuvky jsou, osvětlení super. Co mě tady fakt vadí, je tady ten středový, ta středová opěrka, která nejde dát nahoru, což já třeba nepochopím, nedává to smysl, když tahle ta krajní opěrka prostě jde klidně zvednout. Sice stuha, ale jde. A zase stuha jde dolů. Jo. Zatímco prostě ta středová zvednout nejde. Takže, jak jsem už ukazoval u toho minulého videa v té minulé cestě tam, nebo sem, to je jedno, tak není to prostě úplně nejpohodlnější. No, takže některé věci jsou super, některé míň. A jako být tady Wi-Fi a oddělávat si tahle středová opěrka, tak si myslím, že tyhle vagony by se daly označit za opravdu super, když je pravda, že ten stolek je docela malý, takže třeba ten člověk, co je tady vedle mě, kdyby tady někdo byl teď, tak si prostě notebook nepoloží. No, to je trošku nedostatek. Ale dobrý, dobrý, jedeme vpřed, jedeme směr Praha. Tak, dokončil jsem 530. jízdu, opět RXem,
o hře, tentokrát to byla nějaká 615, jak tady můžete vidět, pokud je to vidět. A nenastupujte, tak nevidíte nic. No to je jedno. Každopádně jdu do podchodu, jdu k internetu, k Wi-Fi, naploadovat to. Sestříháno je skoro všechno, dám jenom teď tenhle konec. Takže pokud se vám tohle video líbilo, můžete dát like. Pokud se vám nelíbilo, řekněte proč. A sdílejte ho, ať se to dostane k těm lidem, který má. A především děkuju neobyčejné ženě za to, že mě inspirovala k tomu, abych si udělal tenhle ten výlet a natočili to. A doufám, že nastane doba, kdy budeme společně moci do Mostu, do Litvinova a do těchto končin, do Karlových Varů a podobně zajet, udělat tam výlet a třeba z toho natočíme potom nějaký větší video pro vás, pro diváky. Tak se mějte krásně a na viděnou u dalších cest. A ještě jednou se omlouvám za to třepání, fakt to držím jenom v ruce, nemám selfie a je to moje chyba, uznávám. Čau.